Paní ředitelko, co nového chystá okresní hospodářská komora v Příbrami pro rok 2018? Takže už máme za polovinou ledna, takže my už jsme nějaké akce u nás i proběhly. Samozřejmě zabýváme se vždycky začátkem roku novelizací zákonů, změnou zákonů, takže k tomu děláme aktuální semináře na tato aktuální témata. Takže už v minulých dvou týdnech proběhl zákon o DPH a konzultační seminář k Intrastatu. A teď, co nás tedy čeká aktuálně, tak je 22. ledna nemocenské pojištění a pojistné na sociální zabezpečení v roce 2018 a změny, co je tam v tomto roce nového. Dále potom 9. února daň z příjmu 2018 a další důležité daňové novely, kde vlastně nám přednáší pan inženýr Dvořák a v kostce shrne veškeré ty novely zákonů, nejvíce tedy s důrazem na tu daň z příjmu, ale i ty další zákony. Dále potom z těch seminářů jsme zařadili v rámci Fondu dalšího vzdělávání z projektu Prokop měkké dovednosti a další vzdělávání dle potřeb místních firem. Tento seminář je zdarma, takže je přístupný pro širší masu. A 2. března je to už po třetí, pořádáme seminář GDPR, což je tedy praktické návody, jak vyhovět tomuto nařízení Evropské komise, které zatěžuje teda mnoho, nebo víceméně veškeré firmy i fyzické osoby podnikající a tak dále. Tento seminář už děláme dokonce po třetí, protože toto nařízení vstoupí v účinnost už 25. května a velká řada firem na to není ještě vůbec připravena. Sledujeme samozřejmě všechny další důležité změny, třeba i co se týče teď odložení elektronické evidence tržeb 3. a 4. vlny. Měli jsme k tomu připraven seminář na leden, ale ten jsme zrušili, tak my jsme samozřejmě rádi, že ta 3. a 4. vlna se odkládá. Minimálně to potrvá rok, než se s tím zákonem, nebo než to opět vstoupí v platnost v té míře, aby to bylo přijatelné pro všechny. Takže sledujeme, budeme určitě podnikatele informovat. Můžeme se také těšit na podnikatelský plesk, který pořádáte každým rokem. No, tak samozřejmě právě vrcholí přípravy tady u nás na komoře, takže oslovujeme partnery, balíme dárky, které potom budou v tombole. Včera jsem přinesla z tiskárny plakáty, vstupenky, takže teď nás čeká všechno to očíslovat a tak dále a dát do prodeje. Takže v prodeji budou vstupenky od poloviny příštího týdne, bych si troufla říct, od toho 25. ledna. Termín plesu je 17. února, opět v Sokolovně. A vstupenky prodáváme pouze tady u nás na komoře. Na plese kromě zajímavých cen je vždycky i zajímavý program. Tak jak to bude letos? No tak letos tradičně zahajujeme v těch 19 hodin příjemnou swingovou a jazzovou muzikou skupiny Sandy Afternoon Jazzmen. Dále potom od 8 hodin už je to taneční. Hraje skupina Melody Mix pana Vitiše. Jsou tam tradičně nějaké taneční vstupy, latinskoamerické tance, ale letos se mohou účastníci těšit, že přijde i Michael Jackson. A ještě jsem chtěla připomenout 17. února. Je to den, kdy si připomeneme 25. výročí založení okresní hospodářské komory v Příbrami. Takže tento ples bude ozvláštněn ještě touto událostí. Myslím si, že si to všichni náležitě užijeme. A jinak to 25. výročí si samozřejmě připomínáme po celý tento rok všemi našimi akcemi. Budeme o tom informovat na našem webu a tak dále. Galerie Františka Drtikola v Příbrami pořádá od 13. ledna tohoto roku výstavu s názvem Hry a klamy. Dotýkat se exponátů přikázáno. Putovní výstava IQ parku Liberec, kterou v českých zemích navštívili již stovky tisíc zájemců všech věkových kategorií, je velmi zajímavá. Desítky exponátů, na kterých si návštěvníci mohou zábavnou formou vyzkoušet schopnost logického uvažování, pohotovost a kreativní myšlení.
Každý hrací stůl, interaktivní panel či závěsná tabule přibližuje jiný poznatek z oblasti fyziky, biologie a dalších přírodních věd. Chcete-li si vyzkoušet, provést kuličku labirintem, složit řadu neobvyklých hlavolamů, poznat rychlost své reakce, rozhýbat vzdálené předměty prostřednictvím vzduchového děla, zjistit, jak fungují zvukové paraboly, potom přijďte do galerie Františka Drtikola na zajímavou výstavu s názvem Hry a klamy. Ta je v našem městě k vidění až do 15. února roku 2018, každý den od 8 do 18 hodin. Vítám vás u našich zpráv. Začneme vzpomínkou na pedagoga a sbormistra Antonína Vepřeka v reportáži naší redaktorky Karolíny. V sobotu 13. ledna se připomínalo 40 let od úmrtí sbormistra Antonína Vepřeka. Dnes jsme si připomněli dva významné muže Příbrami. Ano, sešli jsme se tady na Příbramském hřbitově na Hvězdičce, abychom uctili památku Antonína Vepřeka, dlouholetého sbormistra, v jehož šlépějích pokračoval potom i jeho syn Vladimír. A Antonín Vepřek, si připomínáme jeho 40. výročí úmrtí. A ve stejný den jeho úmrtí 13. ledna zemřel také další příbramská významná osobnost František Drtikol, k jehož hrobu se také ještě podíváme. A kdo vlastně dneska zpíval? Tak dneska se tady sešly zejména bývalé členky příbramského dětského sboru i bývalí členové, muži, kteří chodili později do příbramského smíšeného sboru. Když se ti za malou, ty ho zpráví. Když se ti za malou, ty ho zpráví. Nauč se, synečku, hospodářit. Nauč se, synečku. Mohla byste zazpomínat na sbormistra Antonína Vepřeka? Tak na sbormistra Antonína Vepřeka můžu zazpomínat velmi ráda s dojetím. Je to můj děda, vlastně v jeho šlépějích jdu. A on byl hodně přísný. Já si pamatuju, že jako asi sedmiletý dítě se musela psát povinně doma diktáty. On učil kromě hudební výchovy taky češtinu. A pamatuju si, že se mnou týden nemluvil, když se místo vytíř měkký i napsala tvrdý. A musím teda říct, že ve sboru vždycky byl na mě úplně ze všech dětí nejpřísnější. Chodila jsem do sboru asi od 5 let a oslovoval mě teda zásadně příjmením, což jsem nesla hrozně těžce. Jak vzpomínáte vy na pana Vepřeka a účinkování ve sboru? Musím říct, že čím jsem starší, tím vzpomínám určitě více a byla to velice krásná léta, i když pan sbormistr na nás byl někdy velice přísný a my jako žačky 15-14 leté už jsme samozřejmě měli někdy i jiné zájmy, než jenom chodit do sboru a zpívat, když nás naháněli i po Příbrami, ale měli jsme i velice takové zábavné příhody, kdy jsme byli tři kamarádky, které jsme se tu sešli i dnes a zpívali jsme úplně ve stejném postavení jako kdysi ze sboru, tak jsme prostě blbli a najednou mě schodili za ty stupínky a teď pan sbormistr pořád koukal, že mu někdo chybí a kde je, no a teď my jsme museli zase nepozorovaně mě tahali nahoru na ty stupínky, na kterých jsme vždycky zpívávali, takže byly i úsměvné a byly i velice pěkné chvíle, kdy jsme třeba zpívali v rozhlase.
a jednou už jsme natáčeli a docela jsme končili a najednou pan zbormistr chudák zavadil o kapsu, kde měl klíče. Takže znova. Ale stejně na něj vzpomínám velice ráda, opravdu teda i v té škole, co jsem se teď vrátila jako pedagog, tak pořád ten duch tam je a snažím se někdy si vždycky připomínat ty jeho pozitiva a brát si někdy i z něj vzor. Jak jste mohli vidět, odkaz zbormistra Antonína Vepřeka je živý doposud. V jeho šlépějích například pokračuje pěvecký soubor Jiráskáček. Leden je období, kdy dobrovolní hasiči hodnotí svou činnost. Podívejte se na reportáž z valné hromady hasičů v Obecnici. V sobotu 13. ledna jsme s kamerou navštívili jednání hasičů v Obecnici. Podívejte se na naší reportáž. Měsíc leden je ve znamení jednání dobrovolných hasičů, kde bilancují svoji činnost za uplynulý rok a schvalují plán a rozpočet na rok 2018. Ne, jinak tomu bylo u dobrovolných hasičů v Obecnici. O čem jste dnes jednali? Dneska jsme jednali hlavně o činnosti na rok 2018 a valná hromada proběhla velmi v pořádku. Velitele sboru jsme se zeptali, co chystají za akce. No tak naší asi největší akce, nebo dvě největší akce, tak máme 24. března už 10. hasičskou zábavu v novodobí historii, vlastně co jsme přebrali SDHčko my jako mladí. A na začátku července máme opět 10. ročník memoriál Františka Housky a letos bychom chtěli, je to 10. soutěž, tak přemýšlíme stále, co bychom udělali tak na to jubileum toho. Zatím ještě nevíme, ale doufám, že něco vymyslíme. Kolik jste měli výjezdů v minulém roce? Tak v roce 2017 jsme měli celkem 30 událostí, z toho 14 událostí bylo požáry a 16 událostí jsme měli technického charakteru, kdy teda se začínají množit transporty lidí po různých úrazech a vyhledávání osob právě v Brdech, kde je dost nepřístupný terén a ty lidi to neznají. A potom je problém se vůbec spojit s nima a vyhledat je, kde teda jsou. Co trápí hasiče v Obecnici? Tak hasiče v Obecnici trápí především finance, protože těch financí je čím dál tím míň. Jsme prakticky na příští rok jsou úplně zrušený, nebo na letošní rok jsou zrušený dotace ze Středočeského kraje na výstroj a na výzbory, kterou my bychom potřebovali. Ale hlavním problémem máme v současné době nebo loňském roce jsou požárny v HKO, kdy teda neukázení turisté vstupují do Brd a do čím dál tím vzdálenějších míst, kam teda my musíme zasahovat s naší technikou a na některých místech se tam opravdu velice špatně dostáváme a celková ukázněnost těch lidí je prostě vůči nám špatná. Přibývají třeba noví členové? Noví členové přibývají sice pomalinku, ale přibývají, rádi bychom nabrali i nové členy. Dneska bohužel je ta tendence, že ty mladí dneska o dobrovolných hasiči nemají příliš velký zájem, ale my bychom hrozně rádi přivítali další členy, protože ta jednotka potřebuje výjíždět, potřebuje mít tady svou nějakou stálou základnu a protože je veliký problém vůbec s uvolňování našich hasičů u zaměstnavatelů, takže se nám dost špatně pokrývají, aby jsme měli teda výjezdy plně hodnotný, ale zatím teda se nám to zatím daří, ale říkám, jako byl bych velice rád, kdyby se k nám přidali noví členové, kdyby jsme sehnali i tady z okolí naší obce, případně někdo z Příbramska. Je tady problém sice dojezdových časů, ale to by všechno by se dalo vyřešit časem. Hasiči v Příbrami si připomenou letos jednu velkou událost. Jaká to bude? No tak co se týče té události, tak letošního roku bude, by se dalo říct normálně, 40. výročí od vzniku požáru Svatý hory, který vzniknul 27.4.1978. A to už jako druhá akce jde, to znamená, že tam budou pozvaní i příslušníci, kteří tam v té době při tom požáru zasahovali. A mělo by tam dojít jako takovému setkání a porovnání těch let, co bylo před 40 lety, protože když shrnu před 40 lety tu výbavu, co mají dneska hasiči, jo, tak ani profesionální hasiči tuto výbavu neměli. Valné hromady, kdy hasiči hodnotí svou činnost, budou pokračovat až do konce ledna.
Reportáž z další valné hromady hasičů, konkrétně z Podlesí, vám přináší redaktor Tomáš. V sobotu také proběhla valná hromada hasičů v Podlesí. Tak jak hodnotíte činnost hasičů za uplynulý rok v Podlesí? Tak za loňský rok jsme měli velice mnoho akcí. Asi nejvýraznější tak byla oslavy našeho výročí 120 let založení sboru, které se nám velice povedly. Měli jsme krásné počasí a přijelo hodně sborů zpřátelených a hodně lidí se přišlo podívat. Potom dále bych chtěl zmínit, že jsme běhali první sezónu s naší novou stříkačkou sportovní a musím říct, že se nám to povedlo. Poprvé v historii našeho sboru jsme postoupili do okresního kola v požárním útoku a tam jsme se umístili na krásném 8. místě. A co dál plánujete v tomto roce? Dál bychom chtěli v tomto roce opět zopakovat úspěch na okresním kole v požárním útoku, potom stále trénovat, zúčastňovat se akcí i okrsku číslo 1 v Příbrami a určitě nevynechat oslavy 40. výročí požáru Svaté hory a s tím spojené oslavy na Svaté hoře. Na gymnáziu pod Svatou horou se konal den otevřených dveří. Jak to tam vypadalo, to pro vás mapovala Karolína. S kamerou jsme navštívili den otevřených dveří na gymnáziu pod Svatou horou. Již podruhé zorganizovali na gymnáziu pod Svatou horou den otevřených dveří, aby se veřejnost a samozřejmě budoucí studenti měli možnost seznámit, jak to tam chodí. Ve fyzikální učebně si uchazeči mohli zahrát s fyzikou a ověřit si fyzikální zákony. Až to úplně vyjede nahoru. A je to díky tomu, že když to zahřeješ, tak to uvnitř je lehčí než vzduch. A když to chytíš nahoře, tak to si V učebně dramatické výchovy jsme mohli vidět improvizaci studentů. Všude bylo zasunuto, jak jsem se tak jako všiml, a ukázal jsem jí klíče. Koukala na mě hrozně nechápavě. Nevěděla jsem, co ten muž chce. Ukázal mi nějaké klíče. Zamračila jsem se a řekla, co chcete. Řekla mi, co chci. Co asi chci, když mám v ruce nějaké cizí klíče a ukazuju vám je před očima. Řekl jsem nepříjemně té ženě, protože už bylo pozdě a mě se chtělo spát. To nejsou moje klíče, řekla jsem. A muž se zlostně nadechl. V biologii si například uchazeči mohli zkusit preparát z cibule. Než ty sklíčky na sebe připlácneš, tak si tady na to musíš dát vodu. Uděláš tak, že tady zacpeš prstem, ona ti tam ta voda bude držet a ve chvíli, kdy ten prst uvolníš, tak ta voda ti tam krápne. Měla bys tam vidět takový jako obdélníčky, které jsou zašikmený na koncích. Je to hodně průhledný. Asi tam možná budou nějaký bubliny, když tak si to... No, bubliny nevidím. Tak pohni s tím kolečkem, aby se tam ukázaly ty obdélníčky. Bude to hodně světlo. Ve vestibulu mohli uchazeči shlédnout různé záznamy akcí našeho gymnázia. Tady v laboratoři chemie si uchazeči mohli vyzkoušet různé chemické pokusy. Vidíš ho? Jo. Vidíš ty oči? Mhm. Když si pomalinku budeš ostřit, tak vidíš detaily očí, vidíš celou tu plamu obávaného sešně. Jo, pokud ne, Na závěr prohlídky se uchazeči mohli občerstvit a vyplnit dotazník. Tak jak se ti tady líbilo? No, mně se tady jako líbilo hodně a tak nějak všechno. No. A co tě zaujalo nejvíc? Asi laboratoř chemie a potom jazyky. Jak se ti tady líbilo? A je to tu moc hezký a je tady příjemný prostředí. A co tě zaujalo nejvíce? Ten asi přístup učitelů a takový celkově to prostředí. Den otevřených dveří měl velký úspěch a tak se dá očekávat, že na našem gymnáziu přibude spoustu nových studentů. Pro televizi Fonka Karolína Petráňová.
Naši redaktoři vyrazili na kurz sebeobrany pro ženy do příbramské boxerny. Více vám prozradí Tomáš a Veronika. V neděli 14. ledna jsme navštívili kurz sebeobrany žen v Křižáku v Příbrami. Učila, jak dlouho, jo? Prostě udělá chybu. Chyba je v tom, že prostě... Prosím tě, nečerni si. Hele, já mám tu peníženku tady dole, jo? Hop, a je po noži. A už je pryč, jo? Ale... Trénink samozřejmě začíná rozcvičkou. Tak, super. Jdeme nahoru. Musíme jednoduchou základní věc. Druhá základní věc je bojový postup. Tak vy jste instruktor sebeobrany. Můžu se vás zeptat, myslíte si, že jsou dneska ty kurzy důležité? Tak určitě, já si myslím, že v dnešní době kurzy sebeobrany určitě jsou důležité, a to jak pro děti, pro dospělí, pro ženy, pro seniory je dobrý prostě umět se bránit. Dneska je hlavně důležitý, těch trenérů je hrozná spousta a je důležitý v tom umět vybrat ten dobrý kurz, který opravdu tě lidi někam posune a něco je naučí. A co tady dneska má probíhat? Takže dneska tady probíhá kurz sebeobrany pro ženy, zaměřený, kde se snažíme holkám vlastně v rámci 3hodinového kurzu vysvětlit, jak se bránit, vlastně nebo jak předcházet možným rizikům při nějakém napadení, protože ta sebeobrana pro ženy je velmi specifická, tam z 90% se jedná o sexuálně motivované napadení, takže tam je trošku potřeba se bránit jinak než práce s tím člověkem nebo snažit se někde se válet po zemi. Je potřeba, aby opravdu co nejrychleji se dostali z té krizové situace a utekli pryč. Myslíte, že by si ženy měly brát příklad z dnešních akčních filmů? Tak já myslím, že postavy v akčních filmech jsou dneska přeakčňované a snaží se ukázat jakoby na super schopnosti, kterých mnohdy ten člověk v dnešní době není schopný dosáhnout. Takže jakoby žena zabíjačka, která by prostě chodila, byla schopná likvidovat všema možnýma zbraněma, tak takovýhle výcviky v dnešní době jako jsou dost specifický, dost nákladný časově, finančně a nejsou příliš reálný pro ty lidi, takže dneska určitě akční film není dobrým vzorem. Spíš si myslím, že dobrým vzorem je realita toho, co se opravdu dneska kolem nás děje. Jo, je potřeba, aby si ty lidi sledovali, co se děje, a nedělali teda černou kroniku, ale snažili se naopak jakoby brát si ty pozitivní příklady toho, že ženy se opravdu někdy úspěšně dokáží ubránit násilníkovi nebo i skupině násilníků a vlastně pracovali na sobě, ať už po fyzické stránce, tak i psychické a vlastně vůbec schopnostech, dovednostech se bránit. Ještě se vás zeptám, kdy budou probíhat další kurzy sebeobrany? Tak tady na boxerně, v podstatě my jsme tady na boxerně The Champions v Křižáku, kde probíhají jak pravidelné tréninky přes týden, a to jak boxu, thajského boxu, tak vlastně naší izraelské sebeobrany Krav Maga Kapap, a zároveň teda ještě výcviky vlastně MMI nebo brazilského jiu-jitsu. Takže ty jsou přes týden jako pravidelný a o víkendech tady probíhají tematické semináře, ať už teda zaměřené na ženskou sebeobranu, nebo zaměřené prostě tematicky na práci s různými zbraněmi, jako je teleskopický obušek, bojnožem a tak dále, tak dále. Takže určitě, když budete hledat boxer na The Champion, tak tam najdete aktivity, které tady probíhají a kdy. Prostě v podstatě přijít se může úplně každý. Jo, je to otevřené pro každého, ať už ty pravidelné tréninky jsou otevřené pro každého, tak i vlastně ty semináře. Takže je možno, máme děti, které cvičíme i vlastně tady na boxerně jsou dětský box, dětská sebeobrana, každý úterý a čtvrtek. Stejně tak dospělí chodí nám sem až seniori, vlastně lidi důchodovým věku nebo těsně před důchodovým věkem, kteří si jdou zacvičit aspoň jednou týdně prostě něco ze sebou udělat a rozvěsit tyhle dovednosti. Takže přijít může opravdu každý. Nejstarší pán, kterýho jsme vlastně v rámci sebeobrany měl 79 let a chodil pravidelně opravdu celý rok. Chyběl pouze dvakrát, takže klobouk dolů. A co zajímavého se tady bude v nejbližší době dít? Tak nejbližší seminář velký, který nás tady čeká, je vlastně seminář s šéfem, s kolegou, vlastně s šéfem polského Kapapu, Karlem Cvrchovským, což je dlouholetý vlastně polský důstojník, člověk, který 25 let sloužil v polské speciální jednotce GROM, a
už několikrát nám v České republice teď dělal semináře a výcviky, především teda se střelnou zbraní. A teď bude vlastně v rámci česko-polského spolupráce naší sebeobrany bude otevřený seminář pro veřejnost a pro naše cvičence, který se koná někdy 10. února vlastně tady v prostorách Boxerny v Příbrami. Sám jsem si chtěl vyzkoušet nějaké cvičení. Na Zdaboři se uskuteční veřejná schůze k jihovýchodnímu obchvatu. Na Zdaboři se bude diskutovat o jihovýchodním obchvatu. Nedávno jsme vás informovali, že proběhla veřejná schůze na Zdaboři, ve které se někteří občané vyslovili proti realizaci takzvaného jihovýchodního obchvatu. Proto osadní výbor Zdaboř připravil veřejnou schůzi k tomuto tématu. Přijďte vyslovit svůj názor, vyslechnout názory ostatních obyvatel a diskutovat s nimi o jeho východním obchvatu. Diskuze proběhne ve čtvrtek 18. ledna od 19 hodin tady v hasičské zbrojnici na Zdaboři. Na závěr tu pro vás máme pár pozvánek. V pátek 19. ledna se v kulturním domě koná maturitní ples střední průmyslové školy. Začátek je v 19 hodin. V sobotu 20. ledna můžete vyrazit do Březnice na oblíbený pořad na stojáka. Akce se koná v kulturním domě od 18 a 20 hodin. V sobotu také můžete vyrazit na tradiční hornický ples do Příbramské sokolovny. Začátek je ve 20 hodin. A v sobotu se také koná zápas v ledním hokeji. Podívejte se na pozvánku, kterou pro vás natočili sami příbramští hokejisté. V sobotu 20. ledna zde na zimním stadionu v Příbrami se utkáme s Neratovicemi. Nebude to obyčejný zápas, bude to velké. Od města jsme dostali nové mantinely, kabiny i rolbu. Nejvíce ale potřebujeme vás. Pomozte nám zaplnit zimák. Můžete se těšit na bohatý program. Společně to zvládneme. I my tam budeme, tak doražte. Společně za náš klub. Společně za naše město. Společně za Příbram. Společně za Příbram. Společně za Příbram. To je vše za týden, nashledanou.
Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.